dalším lidem, kteří uvažují o tom, že budou pracovat pro společnost Novavax, bych sázel, ať do toho určitě jdou. Mohou být součástí něčeho, co v podstatě pomůže zachránit svět. Pomáhám lidem a děláme správnou věc. V závodu Novavax.cz v Bohumili jsou ty nejmodernější technologie. Já věřím, že budoucnost Novavaxu je jenom ta nejlepší a nejzářnější. Covid tady je a asi bohužel i bude. Ráda spolupracuji s těmi nejlepšími z nejlepších a myslím si, že Novavax tuhle tu podmínku plně splňuje.